Je tady někdo z vás, kdo netuší, co je Cessnet? OK, tak to přeskočíme. Trošku. Cessnet, jakožto provider konektivity pro vysoké školy a nejenom konektivity, se v poslední době, což je někdy od roku 2003, věnuje kybernetické bezpečnosti a věnuje se jí celkem aktivně, minimálně tím, že vytvořil první bezpečnostní tým typu CERC v České republice, první akreditovaný tým, vyvíjí a řeší další nástroje, které se věnují kybernetické bezpečnosti. To jenom možná na úvod, proč řešíme kybernetickou bezpečnost, proč se jí zabýváme. Když se podíváme do historie, co jste potřebovali ve vztahu ke kybernetické bezpečnosti, jasně potřebuju antivirus, potřebuju IPS-ko, potřebuju IDS-ko, potřebuju strojové učení, potřebuju gramotného uživatele a v současné době se dostáváme primárně do toho, že potřebujete právníky, který vám správně okovají to, co už dávno máte udělané. Protože nejenom Česká republika, ale zejména Evropská unie přichází s celou řadou skvělých nápadů, ideí, vizí, které ve své podstatě vlastně nejsou vůbec špatné, protože bezpečnost byste měli implementovat do svých řešení už od začátku. Otázka je, kde se ta bezpečnost potká s těmi, kdo tvoří právo a zejména s těmi, kdo tvoří politiky na úplně jiné úrovni, než tam, kde to tvoříte vy. GDPR. Skvělá věc, kterou jste museli řešit, museli implementovat a vyřešili jste to, nechci nikomu šáhat do svědomí, ve většině případů, takže odfajfknu, já jdu dál. Nějakým způsobem se o data o svých uživatelích budu starat, jsem-li ten, kdo spadá pod ČTU, mám tam nějaké další povinnosti. OK, GDPR je celkem fajn. Tohle je vhled Evropské unie do toho, jak bychom se měli chovat ke kybernetické bezpečnosti, k hybridním hrozbám a k dalším věcem do budoucna. Když se podíváte, kybernetická bezpečnost spadá do segmentu Future Security Proof Environment, kybernetická bezpečnost Tracking Evolving Threats, Strong Security Ecosystem, vlastně spojuje všechny tyhle věci dohromady. Skvěle to vypadá, hezký obrázek. Jak to bude vypadat v reálu? V reálu to začalo vypadat v roce 2016 směrnicí NIS, kterou Česká republika implementovala v roce 2014 v podobě zákona o kybernetické bezpečnosti. V téhle oblasti jsme rozhodně jako Česká republika napřed a máme co nabídnout minimálně z pohledu zkušeností s kybernetickou bezpečností. NIS není jediný. Následoval Cyber Security Act, který ukotvil činnost a roli NISy a následují další právní normy. NIS 2. Četl jste si někdo návrh proposal NISu 2? Setkali jste se s ním? OK, kromě Andreje a kromě Kuby. Je to skvělá věc. Pár podstatných informací k NISu 2. Ten proposal je tady, protože máte prezentaci a budete ji mít pod Creative Commons licencí, rozhodně se do ní podívejte a rozhodně začněte připomínkovat NUKIBu věci k zákonu o kybernetické bezpečnosti. NUKIB otevřeně vás vyzývá k tomu, ať připomínkujete to, co se vám líbí, nelíbí. Je dobré si přečíst ten rámec, který přináší NIS, abyste to mohli připomínkovat v těchto mezích. NIS přidává nová odvětví na základě jejich kritičnosti pro hospodářství a společnost. Zároveň říká, že do směrnice NIS, to znamená pod dopad zákona o kybernetické bezpečnosti, budou spadat všechny střední a velké společnosti ve vybraných odvětvích. NIS 2 dopadne na jednak všechny stávající, ale nově bude stírat rozdíly. Zejména stírá rozdíly mezi provozovateli základních služeb a poskytovateli digitálních služeb. De facto se bavíme o službách, které byly definovány jako služby over the top, to znamená, neposkytujete jenom část infrastruktury, ale k té infrastruktuře začínáte poskytovat další služby. U těchto poskytovatelů zavádí požadavek snižování rizik, hodnocení rizik, analýzy rizik, reálné řešení bezpečnosti. Když bych ukázal srovnávací tabulku, tohle je NIS 1, zákon o kybernetické bezpečnosti v našem podání, tohle je NIS 2. Přibývají nové, další zajímavé segmenty. Když ukážu ještě jedno zobrazení, tak minimálně pro vás může být zajímavý, nebo budou zajímavé tyhle dva segmenty. Poskytovatelé služeb elektronických komunikací v podobě sítí a dalších služeb, plus další digitální služby, jako jsou sociální sítě, platformy, datová centra a tak dále. Nově rozšířené NISem 2. Pro představu, NIS 1 ve Spolkové republice Německo dopadlo zhruba na 4,5 tisíce subjektů.
Podle odhadů, které si Spolková republika Německo udělala, dopadne NIS 2 na 45 tisíc subjektů. A jestli si myslíte, že u nás to bude trošičku jiné, ani náhodou. Jestli jste doteď nebyli pod zákonem o kybernetické bezpečnosti, může se reálně stát, že se stanete dotčeným subjektem ve vztahu k novelizaci zákona o kybernetické bezpečnosti na základě směrnice NIS 2. Tahle směrnice je v současné době v připomínkovém řízení v rámci legislativního procesu Evropské unie a jednotlivé státy se k ní vyjadřují. Vyjadřují se i k tomu rozsahu nově určených subjektů a nedivím se, že se k tomu vyjadřují. Cíl komplexního řešení kybernetické bezpečnosti, hodnocení kybernetické bezpečnosti na všech článcích toho řetězu, který umožňuje koncovému uživateli připojit se a konzumovat nějakou službu, je ten základní předpoklad. OK, NIS 2, pryč od něj. Kdo z vás slyšel o CER? Critical Entities Resilience. Jeden, dva, tři, super. Je to návrh, který byl vydán současně s NIS. Mají stejné memorandum, byly vydány na konci roku 2020. Předpoklad aplikací obou dvou směrnic je naprosto stejný. Tento návrh je dostupný na stránkách Evropského parlamentu a Rady a tento návrh mimo jiné říká, že odolnost znamená schopnost předcházet incidentům, odolávat jim, zmírňovat je, absorbovat je a samozřejmě zotavit se z nich. Zároveň říká, že každý členský stát určí ty subjekty, které budou muset být odolné. Když půjdete o něco dál, můžete se zamyslet nad tím, kde se NIS 2 a CER protnou. Protnou se v celé řadě věcí, typicky se protnou v hybridních hrozbách, protnou se ale i ve fyzických hrozbách, kde CER vyloženě a přímo dopadne na providery konektivity v té dané zemi, případně providery dalších digitálních služeb. Když se podíváme na to, na co se má CER vztahovat, jsou to všechny tyhle služby, respektive ten výčet služeb se samozřejmě ještě může měnit v ohledu na tom, co bude připomínkováno. Nicméně lze předpokládat, že se bude jednat o služby týkající se výměnného uzlu internetu, služby DNS, internetové domény, top level domains, cloudové služby, datové střediska a tak dál. To znamená zase něco, co se zřejmě bude dotýkávat vás všech. A to, co velmi často slyšíte, ať už na úrovni Evropské unie nebo na úrovni lokální legislativy, je, no tak my jsme to vytvořili podle našeho nejlepšího vědomí a svědomí a vlastně on se nikdo neozval, že se mu na tom něco nelíbí. To, co doporučuji, je podívat se na obě dvě směrnice, podívat se na návrhy implementačních zákonů v podobě zákonů připravovaných do České republiky nebo revidovaných zákonů, v tomto případě zákona o kybernetické bezpečnosti. Protože aplikovatelnost obou dvou těchto právních dokumentů se velmi rychle blíží. Ten rok, kdyby měli vstoupit v účinnost, je 2025, lze předpokládat nějaké přechodné období, nicméně opět nebude dlouhé. Pokud je o kyberlegislativu v České republice, je asi nutné zmínit zákon o kybernetické bezpečnosti prováděcí vyhlášky, a to včetně cloudových vyhlášek. Je dobré zmínit judikaturu v podobě rozsudku v případě Schrems a rozsudku v podobě rozsudku Nejvyššího soudu České republiky ve vztahu k Hellspy a k Hellshare. Kam to povede? Povede to k tomu, že tohle fungovat nebude. Ani na té nejnižší úrovni. Povede to k tomu, že ke kybernetické bezpečnosti doufám, že nejenom po formální stránce se bude muset přistupovat jiným způsobem. Možná to povede k tomuhle. I tohle je řešení. Na druhou stranu, vy byste se asi neuživili v momentě, kdyby jsme všechno povypínali. A za mě, díky moc. Kubo, máte dotazy? Ano, nejlepší způsob zabezpečení kyberbezpečnostních hrozeb na internetu je nepoužívat internet. To už jsem slyšel u nás v nemocnici. A funguje to? A doktoři docela protestovali, ale oni zase měli potřebu si na zařízení, na kterém se dělají složitý diagnostický metody a stojí zhruba tak 70 milionů korun, tak na tom počítači si pouštět YouTube. Ale když to mají jiný? Když je nehlídají, tak ne. No. Děkuju za přednášku, protože ona je taková ta přednáška, jako musíme trochu apelovat a trochu jako říct, že se to někam
ubírá možná, možná i nepříjemnýma věcma, jako jsou třeba zákonní změny, anebo potom transpozice těch směrnic do lokální legislativy. Ono je to jako otrava, furt někomu něco říkat, že někdo chystá nějakou změnu, ale jakou ty vidíš důležitost nebo smysl těch změn? Ono, my jsme si tady říkali se Slávkem Petrašeským dopoledne, ale myslíš, že to je jako správně, anebo že se příliš tlačí? Jak ty to hodnotíš jako odborník na kyberbezpečnost? Ale strašně záleží na tom, koho hodnotíš. Budeš-li ty gramotnej ISP, který od začátku bude budovat tu síť, kvalitně, bezpečně, nastavíš si dobrý procesy, nastavíš, zároveň gramotně informuješ toho, koho připojuješ o věcech, který ho čekají, co, s jakýma datama nakládáš a tak dál, tak pak pro tebe většina těchto změn nemusí být až tak drastická. Na druhou stranu, osobně jsem se v řadě případů a v řadě institucí, kde jsem působil, setkal s tím, že reakce správce byla taková, my jsme to takhle nastavili, uživatel to takhle musí chápat a mě to vlastně nezajímá. Ono je to vždycky o tom vyvážení toho balancu na nějakou rozumnou mez. Na druhou stranu máš samozřejmě velmi negramotné koncové uživatele, kteří si představují, že budeš dělat všechno, co oni řeknou. A ani tam to nefunguje. To znamená, dělali jsi to gramotně od začátku, myslím si, že budeš v pohodě. Nedělal, máš co předělávat. No ale je tady jako relevantní dotaz, jo? Na základě čeho, jakého zákona, tady někdo píše, jakého zákona dostaneme dotaci, dotace nebývá nároková, ale existují nějaké fundy nebo plány pro lepší financování těchto kyberbezpečnostních opatření, tak je pojďme shrnout, jo? Jaké jsou možnosti. Jestli něco dáš z hlavy, já když tak taky, ono je spousta těch věcí ještě neúplně dořešená. Tak to, co je řešeno, nebo aspoň to, co vnímám, tak jednak IROP, jednak fondy obnovy, kde velmi často se mluví, nebo respektive je zmiňována kybernetická bezpečnost, jednak projekty, které hodlá vypisovat NÚKIB ve vztahu k tomu, že vlastně spadá pod Centrum kybernetické bezpečnosti definované Evropskou unií, plus pak samozřejmě záleží na těch koncových připojených subjektech, jestli hodlají a kolik hodlají věnovat do kybernetické bezpečnosti. Pak to může být vyplňování šedých a černých míst na mapách a financování těchto věcí, ale ty asi budeš vědět víc. No pro podniky budou na kyberbezpečnost určitě vyhlašované výzvy. Konec konců říkali jsme si tady dopoledne v pásmu, který měl Petr Filipy z Ministerstva průmyslu, že jsou vypsané dotace na digitalizaci podniků a tam se dá klidně taky šáhnout s odůvodněním, že se jedná o investici, která je zaměřená na zvýšení kybernetické bezpečnosti. Takže odpověď je ano, MPO už současné dobře vypsalo výzvu, kde si můžete v klidu dojít koupit krabičku, která vám umožní mikrosegmentaci sítě, abyste mitigovali závadný chování uživatelů ve svém podniku a tak dál a tak dál. To není tak složitý. Důležitý je se nebát o ty peníze si říct. Pro podniky veřejné správy bude dotace z OPTACu, z IROPu, pro podniky, které jsou soukromoprávní subjekty, budou z OPTACu, jsou nějaké peníze v DRF fondech, ale ty jsou vypsané spíš tak, nejsem si úplně jistý, do jaký míry jsou pro nás čerpatelní v tuhle chvíli, nechci úplně fabulovat, ale na celý programový období je tam spousta miliard na kyberbezpečnost. A nějaký peníze do toho zasního dávat bude muset, že jo? To je prostě princip dotací. Toho jediného, čeho já se bojím, že se nakoupí krásný železo, který tam ve finále jako splní ten tick box, odškrkli jsme a ve finále to fungovat nebude. No to je velká obava různých lidí, které potkávám například i z NÚKIBu, kdy říkáme, že peněz na kyberbezpečnost není dost. A oni říkají, no ale my nevidíme
A teď nechci jako obviňovat, že by to byl oficiální statement, spíše to jako názor některých pracovníků. My nevidíme tu absorpční schopnost, my vám dáme spoustu peněz, vy nakoupíte složitou technologii a pak vám bude někde ve skladu prostě překážet, protože ji neumíte postupně nasadit. Ale to už je jiný povídání a na mnohem delší dobu. A děkujeme ti za uvedení do problematiky a půjdeme per partes s každým tom okruhu do podrobnější přednášky na jedné z příštích konferencí, kam kráčí. Díky moc.